Loutná Česká, svátek, pátek, kostel, křesto, jak se líbí, každou chvíli, radostně, žalostně, spasitelně ve vesnici. Složená a vydaná od Adama Mikny z Otradovic, léta páně 1653. Thank you.
jedna pouze Jan Amos Komenský, jehož tvorba však zmizela v exilu. Přestože Komenského dílo zůstalo pravděpodobně Michalovi neznámé, vidíme zde jistou zpřízněnost. Všichni další čeští básníci, například Bedřich Lidl, Jan Rozev, Božan, Václav, Matěj Štejer, působili už po Michalovi a dá se předpokládat, že byli více či méně ovlivněni. Michal se nebojí uchýlit se k mitologickým námětům. Kleopatře v jeho svalivním prstníku schází pokoj. Marie je tou pravou perlou a pomůže i zatvrzelé duši se odlomit. Sem všichni lidé přistupte, vy mé potěši. Slepá Maria, panenské lásce přirovnaná bílé duši a vyzývá nás, abychom si ji odvážili tak milovat, jak ona nás milovala. Thank you.
plače se od říchu nás pak nemine v duchovní svatební lásky. Čekají nás slzy místo vína. Nejkrásnější verše zbytky však patrně najdeme v písni Duši jeno, věnované španělské mističce svaté Terezy Hodinčiče, která žila v 16. století v Ávila. Tereza tu uvážila a mě své srdce dala, do nějž ten kvítek vsadila a tak i jej mě vzdala. Kdybych nebyl stvořil nebe, nyní bych já je stvořil. A to, Terezo, pro tebe, a tak bych já ti tvořil. Thank you.
Thank you.
čili nebež kavaletové, uslyšíte často hrát i na pozemských svatbách a je to jistě hezké uznání Michnova svatodravského křivu. Úvodně jde ovšem o svatbu mystickou, o svatbu duše s Kristem. V radostných rozjásených tónech se tak opět skrývá připomínka samého závěru života jako šance, která nemá být prománěna. V hlavní úloze listu nebeští kamové, archanděl Michal, anjelé moji vůdcové, nebeské paláce a dokonce i pošty Stepány. Thank you.
jenž ještě milosti může nabít dost.